Ahoj děti. Nakupovací stránka, která je nadepsaná 7, plná černá hvězdička, pokračuje druhým cvičením. Tak pojďme se na to podívat, co děláme nejdříve. Čteme zadání. Tak prosím, nejdřív samostatně. Přečetli jste. Přečti, utvoř otázky. Odpovědi, počítej a napiš. Než se pustíme do jedné slovní úlohy, kterou děláme společně, tak se podíváme tady na to cvičení. Přečteme. Ota má sedm korun, kupuje pejska. Otázka, kolik peněz, kolik korun o to vyzůstalo. Takže měl sedm, Kupuje, z peněženky mu budou ubývat peníze, takže mínus. No a pejsek informaci získáme tady. Mínus pět rovná se, kdo to ví? Dvě. Sedm mínus pět rovná se dvě, takže o to vy dvě koruny. Tak, další. Jan má šest korun. Jan kupuje autíčko. Otázka, zkuste sami. Uhm, mm, správně. Kolik Janovi zůstalo korun? Takže měl 6. Kupuje minus autíčko minus 4 rovná se 2. Janovi zůstaly 2 koruny. Tak a půjdeme sem. Hele, a tady to máme. Jan má šest korun, Jan kupuje autíčko. Takže nejdříve jsme přečetli, kolik korun zůstane Janovi, to je ta otázka. Tak a teďka ten příklad, jak to tam bylo, 6 minus autíčko za 4, minus 4 rovná se, Kdybyste náhodou nevěděli, podíváme se do peněženky, takhle poškrtáme a vidíme, že mu tady zůstaly dvě koruny, 6 minus 4 rovná se 2. Teďka odpověď, Janovi zůstaly dvě koruny, ale, takže to jsme již spočítali, no a ještě máme kreslit, minus 4, tady z měšce je tady 6, takže buď poškrtám tyhle dvě koruny, anebo třeba takhle tu dvou korunu Poškrtám jako dvě jednokoruny. No a tady je to jedno, třeba takhle. Fajn, takže to jsme jednu slovní úlohu dělali společně. Přerušte video a zkuste tu druhou samostatně. Výborně, takže to také nebylo nic těžkého. Já tady zrovna otevřu to, zada, to řešení. Tak, jenom se podíváme tady. Aha, tady to poškrtali ještě jinak. Takhle 4 koruny, a jak jsem říkal, ještě jde takhle poškrtat 4 koruny, a my jsme to poškrtali takhle, takhle, a ještě to jde takhle. Tak, Ota má 7 korun, kupuje Pejska, kolik zůstalo Otovi, 7 minus 5 rovná se 2 bez jedné, bez dvou, bez tří, bez čtyř, bez... Výborně, tady takhle. No o to vy zůstaly dvě koruny a teďka pět korun poškrtat. Jak se to dalo udělat jinak? No, třeba takhle poškrtat, anebo ještě takhle. No ale tady v tom druhém měšci je vlastně jenom jedno řešení. Je tady pěti koruna a nijak jinak se to nedá. Tak porovnejte řešení, máte bezvadný. Takže další slovní úlohy za náma a dokonce na nakupování.